Před 11 miliardami let byla jednou jedna tma. A ta tma byla galaxie. Jeden den byli se vítři a udělalo to velký výbuch. Z toho se zase udělali meteority. Ty zase srážely spolu k sobě a udělali planety. A ty meteority sformovaly celý vesmír. Sformovaly i naši planetu, i Slunce, i Neptun, i Saturn. A pak na Zemi přišly poprvé sopky a začaly vybuchávat. A pak spustil se déšť a začala padat láva na Zem. A tak se sformovala první kámen a první život. To bakterie přišly a spojovaly se k sobě, byly to různý druhy a vyrobili pak vodu. A pak začal první život ve vodě. Pak vznikla voda. V ní byly kameny, což se říkají se jim vlažní kameny, protože oni byli v strašně jedovaté vodě a ještě žádný tvor v té vodě nebyl. Když se ta voda začala dělat do normální vody, začaly růst rostliny a ty byly mořské řasy. A přitom přišla na Zem první ryba ze všech ryb. Ta byla ta nejstarší ryba na celém světě. Byla prahistorická. Tak jsme ji začali říkat obrovská ryba. Na Zem přišli raci, co se podobají našim rakům. A pak přišly další různý zvířata, ale jedna z nich byla totiž sapiens ulitou. Ta se podobala našim, jenomže měla ulitu. Jedna rasa přežila. Pak z těch ryb se začaly vyvinovat ještěři. A ty ještěři byli pak suchozemský ještěři. Pak přišly další zvířata, jako opice a další. Pak z těch ještěrů se začaly vyvinovat dinosauři. A ty dinosauři pak začaly jíst a jíst a jíst. Ale pak jeden den vybuchla jednou jedna sopka. A všechny dinosauři kvůli ní zahynuli. Ale díky, že nějaký mořský zvířata ještě žijí,